O, moje krásné vlasy. Moment. Vy si teďka ze mě děláte prdel? Vypadalo to tak, Rejžo. No jako choroška taková. Prosím. Myslel jako choreografie. Choroška jako aby se to jako odpálilo na začátek takovou choroškou. My jsme mysleli, že tam na začátku... No, a jste si mysleli? No ne, tak jako uvažovali jsme. Ano. Že si říkali v šatně, no. No, ale tak to je jedno, ale ano, že by tam mělo být to, jak oni ji hledají. Takový znak. Ale koukám, asi to nevypadá, jak jsme chtěli, že jo? Nevypadá to. No, já to říkal. Takže jako máme víc... Sebe se nikdo nic neptal. Jak ty jsi? Ty jsi? Já? No. Jméno. My jsme spolu dělali. No, já jsem Láďa. Krška. Láďa Krška. Dělali jsme spolu přece před lety v Brně. Ano, v Brně. Bílou nemoc. Já dělal toho prvního, co ho to chytlo v tom javu. Dobře, Láďo, jestli tě můžu poprosit, no, nechovej se, Láďo, jako piča prostě. Co jsme spolu, Láďo, teda v tom Brně dělali asi všechno, ne? No tak je to tady, ty to visí na tom. No. Já pak dělal na oblastech. No, ta budeš dělat dál, Láďo, jestli ne. Pojďte ještě jednou. Tak, Láďo, a dejme bujelku. Takže myslíte, Rejžo, že tam vůbec nemá být ten znak? Že už máme jít rovnou k tomu textu? Jako že už jsme ji našli? Ty jsi kdo, že se tak ptáš? Já jsem... Jak ty jsi... Já jsem Kurej. Kdo? Kurej, Ivan. Kurej? Ano. Kurej, o tobě jsem slyšel! Tak o mě se něco říká, no. Ale většinou jsou to... Kurej, já myslel, že už jsi mrtvej! Ty jsi Kurej, nesmrtelnej zřejmě! Je to Kurej! Já to věděl! Byl táta Kurej. Jo, jasně! Kurej, dá se tam zpátky vedle Ládi. Rejžo, takže myslíte, že máme s Kurejem mít rovnou spolu? Čemu ty se směješ? Ty jsi kdo jako? Já jsem Vojta Stavínko. Jsi Vojta, jo? Ty tady jako simuluješ nějakou princezu, nebo co? My máme jenom pánský soubor, tak já jsem se rozhodl, že budu hrát ženské role. Ona Kurejová, on je moc. Ale o kom by asi Ivan věděl víc. My jsme ve sprše losovali, kdo se vytáhne kratšího a já prohrál. To jsem se neptal, tak pojďte. Muž sedí, sedíš, mužte. Vyjdete. Láďa a ten to ohráblo. Tak jdeme, Kurej. Já to vím, Kurej. Můžeme, Rejžo. Jestli se tady půst přestane smát, tak samozřejmě můžete. Já se omlouvám. Jestli to obě, tak já můžu. Já bych teda potřeboval skončit včas, já pak mám ještě čtení v městské knihovně. Prosím tě, Láďíku, a co tam čteš? Já čtu texty Ivana Verniše. A Kurej napsal taky knížku básní. Kurej, ať jde dopadne, Kurej, pojďte, ale asi budu číst jenom toho Verniše, že jo? Možná tak dopadne, tak pojďte vy dva. Tak jo. Ne, Zlatovláska bude má. Kurej, kurva, máš jí za ním! Nešťar mi, Kurej. Už budu za ním, tak nebudu vidět. Nech toho, tak Rejža ví, proč to dělá, Ivane. Pojď, Láďo. To už je tak dlouho, že... Drž hubu, puste, ale opravdu. Láďo, to říkám já tohle, pozor, zase, Láďo. Ne, promiň, Rejžo. Já jsem chytlavej. Tak jdeme. Ne, Zlatovláska bude má. Komu, Láďo, promiň, ale komu to říkáš?
Já jsem přemýšlel, proč jste Ivana dal za mě. Víš, kurej, co všechno takhle způsobíš, ty vole? To jsi směl ozvat, Ivane, ale... Hele, dobře, tak ty jdi, půjdeš zády, budeš se dívat na toho hovado, kurej, dělej, kurej. Tak, ty si zakrej oči, puste. Takhle si dej ruce, To to je bylo na tebe, Jo. Zdendo. Dej si ruce přes oči. Já tam, že už to je tak dlouho, že... Drž hubu a dej si ruce přes oči, ti říkám. Já tam ale nevidím, jestli jdou. Tobě to může být úplně jedno. To je pravda. Přesně. Tak pojď, Láďo. Ne, Zlatovláska bude má. Nebojím se tě a kráčím přímo k tobě. Já se tě omlouvám, Láďo, že ti do toho skáču, ale kurva, kurej, to nemůžeš ty jít s tím Láďou stejně? Zkus to, jenom se dívej, jak jdou, Ivane. Kde máš ruce, mužte? Můžeme. Jedeme. Ne, Zlatovláska bude má. Ač ke mně kráčíš, neměl by si rejžovonu poskočit podobně jako já.